Vážení diváci, dnes je mým milým hostem Karel Svoboda, nakladatel Bohemica Books, člověk, který se uzdravil z vážné nemoci a inspirativní osobnost milující život. Ahoj Karle. Já tě zdravím, milá Veroniko, a jsem velice šťastný, že můžu sdílet s takovou úžasnou bytostí, jako jsi ty, a samozřejmě i s tvými Děkuju. posluchači. Děkuju. Karle, mě vždycky fascinovaly příběhy v uvozovkách zázračných vyléčení. Dá se i to tvoje uzdravení z vážné nemoci označit za zázračný nebo za zázrak? Zkus se k tomu trošku vrátit, jenom aby jsme diváka Jasně. uvedli do tvýho příběhu. To je zajímavá otázka, protože samozřejmě v jisté době, ještě v daleké historii, jsem vnímal věci trošku jinak. A samozřejmě jinak to mělo za následek, že jsem se řídil víceméně nějakými pocity vnitřními a pokaždé, když mi takzvaně něco bylo, tak jsem samozřejmě hledal tu cestu zvenku. Očekával jsem, že se mi objeví něco, co mě zachrání, pomůže, já nevím, jak to popsat. A vlastně se stalo to, že vlastně v tomto případě toho mého v uvozovkách onemocnění jsem pojednou pocítil jakousi příležitost vlastně nehledat to venku, ale najít to v sobě. Jo? Ono to samozřejmě může znít jako velmi jednoduchá cesta, nebo to může znít až naduvěřitelně, jak by řekl Honzarak, ale já z toho cítím právě tu příležitost pro to si zvědomit tu vnitřní sílu, a proto já to dneska možná nepopisuju jako zázrak, ale popisuji to, pokud se to dá popsat vůbec, vlastně puštění těch věcí, těch okolností, které mě doprovázely v tom vozotách onemocnění. A že to je o tom zvědomění si opravdu té boží podstaty každého člověka, protože tak jako vidím kolem sebe dokonalý svět, ať už se podívám do přírody, ať už se podívám kamkoliv, tak všude vlastně na mě, jak si se dívá ta láska boží, když to řeknu. Pro mě je Bůh jako konstanta, jako síla, jako vnitřní síla a nikoli tedy náboženský symbol. A vlastně si to můžu dneska pojmenovat, teď mi to tak jako došlo, že vlastně díky tomu, že jsem měl tu příležitost a mám ty věci pustit, tak vlastně se mi děje to možná pro někoho zázračné uzdravení. A ty symptomy, které mě občas doprovázely ještě, tak jsem samozřejmě doplnil si takovou tou svojí mantrou, kterou jsem si vytvořil pro sebe primárně, a to je ta každá buňka v těle mém, kterou si teda Venunku a pak musíme na závěr zaspívat. Navrhuji. Jasně. Takže myslíš si, že když jsi onemocněl, že to bylo důsledkem nastavení tvojí mysli před tím, co se to stalo, anebo že to byl už, dejme tomu, nějaký osud připravený pro člověka? Jak to vnímáš? No, tak tohle to je, opět děkuji za tuto otázku, protože já to přiblížím svými slovy, pokusím se velmi jednoduše. Mám takovou svoji představu, když přicházím na planetu Zemi, konkrétně, tak přicházím na planetu Zemi takzvaně z neduality. A já to teď zkusím popsat, že ta nedualita je jakási nepopsatelná velká koule a já si z té koule velké utrhávám kousek a dělám z ní malou kuličku. A přicházím sem na tu planetu Zemi a vlastně jako klubíčko ji rozvíjím, že ji pošlu a ona se rozvine takovou a udělá takové vlákno, jakousi takovou přímku. A ta přímka je vlastně taková časová osa moje na této planetě a na té časové ose jsou záchytné body. Záchytné body, ke kterým vždycky dojdu. To znamená, je tam zrození, je tam třeba, já nevím, nějaký, ještě jako adolescent, jako, že tam mám nějakou příhodu, která mě posouvá dál. Až do změny skupenství. To znamená, vnímám to jako, že vlastně se to děje neustále a ta cesta,
která vede k tomu bodu na té časové přímce, je vždycky k ní dojdu prostě, jo, k té události nebo k té jakému si prostě tomu bodu. Vždycky tam můžu dojít jakoukoliv cestou. Já mám pocit, že mám možnost nikoliv výběru, protože pro mě v poslední době znamená svoboda víceméně nemít volbu, jo, ale k tomu už tak to později. A vlastně si jako zvědomuju, že tam, a vždycky to poznám, který ten bod proměný pro mě existuje, protože to prostě člověk pozná, podle mě, jo. Když máš otevřené srdce, nebo prostě máš nějaký vývoj, tak to vycítíš. A ta cesta může být opravdu jakákoliv, ale vždycky tam je. No a co se týče toho, budu říkat onemocnění, tak v těch procesech svých, který jsem se dostával k jednomu či druhému bodu, což třeba i ta situace zdravotní takzvaně je třeba součástí toho mého procesu, který mě má něco určitým způsobem říci. A nechci v tom hledat nějaký konspirace nebo něco prostě, co mě může zacyklit. Když naopak, vnímám to, že to je velmi důležitá součást mého života a že díky tomu, že to takhle vnímám, tak vlastně si nevytvářím už tu bolest vnitřní, ale spíš to přijímám nikoli submisivně, ale spíš v tom odevzdání a právě těm procesům, protože takováto situace, kdy máš novotvar na těle a tak dále, prostě máš to v nějakým stavu, který prostě je z lékařského pohledu třeba naprosto končící. Tam velmi, jak se hrozila sepse a tak dále. Prostě bylo to plné takového nějakého zvláštního něčeho a vlastně už tom cukalo, už jsem měl horečky a přesto jsem nějak prostě cítil vnitřně, nezasahuj do toho, Karle, jo, nezasahuj do toho. A tak jestli to takhle možná stačí, taková příměra, no. Není to zázrak, anebo obyčejný zázrak. A jenom nebo takhle, abych se v tom vyznala, ty to onemocnění si objevil, až když bylo v tomhletom stádiu, téměř takhle vážným? Nebo jak to bylo? Ono to bylo tak, vlastně takhle, já teď nechci chraň Bůh popírat jaksi lékařskou péči nebo se dotýkat vůbec práce lékařů, kteří jsou velmi důležití, zejména i pro spoustu lidí, kteří prostě jim věří, důvěřují a lékař prostě má obrovskou zodpovědnost, takže já je spíš obdivuji jako lékaře za to, do čeho se pouští mnohdykrát. Nicméně jsem celý můj život vlastně nikdy jsem se neléčil jaksi způsobem tedy standardní školní medicínou. Já jsem sice vnímal, že ta cesta zvenku je pro mě asi jedna jediná, ale přesto jsem jaksi měl možnost využívat takových alternativních způsobů. K mě se dostal, já jsem v roce 94 takzvaně onemocněl limskou boreliózou, což jsem ani nedokázal vyslovit, když mi to kdo si diagnostikoval. A opravdu jsem šel tedy do špitálu, kde mi dělali odběr krve a opravdu ji potvrdili. A vlastně jsem měl možnost té alternace v ten moment, takzvaně zvenku, ta cesta formou bylinek. No já jsem se díky těm bylinkám vlastně uzdravil. Úplně do roka jsem šel znova na krev a už ty protilátky a už ty titry, jak se to jmenuje všechno, tak to bylo naprosto v pohodě. A od té doby vlastně to využívám, nebo jsem to využíval, já už to ani dneska nějak jako necítím, že bych potřeboval nějakou léčbu nebo něco pořešit, nějaký ten symptom. Ale abych možná odpověděl tu otázku úplně do duše, tak v podstatě, možná to zopakuji, když člověk onemocní, tak z mého pohledu to je na fyzické úrovni už něco, co to tělo na té mentálně neunese. A vlastně my řešíme vždycky jako následky něčeho. Znamená, měl jsem borelku, já nevím, měl jsem tento novotvar na těle, když to řeknu, prostě stalo se to nějakých takových jako podle mě mentál svému tělu,
Jo, tam těch příčin může být samozřejmě více, ale co vnímám, že i když jste přátelé, třeba já konkrétně po určitém duchovním vývoji, když jsem měl tendenci neustále nějaké certifikáty získávat, abych se vlastně jako duchovně nějak prostě vzdělal, aby jsem mohl radit druhým, tak pak ve finále, když potom se stalo, a není to dlouho, je to zhruba 10 let s tím novotvarem, tak vlastně najednou zjistíte, že vlastně vůbec nic nevíte a že ty certifikáty, se kterými můžu dneska tapetovat, tak vlastně ne, že k ničemu nejsou. Oni byli důležité na tom mým procesu, právě na té osě, nebo na té časové přímce, kde ukazuje ty body, jo, ale jednotlivé záchytné. Takže vlastně je to o tom. A já jsem v obrovské radosti, když to řeknu, nebo mám ten pocit vnitřní, že takhle pro mě po všech bolestech a po všech možných symptomech vlastně je to jednoduše řešitelné. Pro mě, samozřejmě, ale předcházelo tomu neuvěřitelné množství různých věcí. Mhm, mhm. Takže to nebylo ze dne na den, že by prostě si šel k doktorovi a objevili takhle Ne, ne, vážný ne. stav už. Mhm, mhm. Já to Jasně. plně teda, jak si můžu popsat, já samozřejmě ve sprše jsem zjistil, že mi kdesi na těle prostě roste nějaká bůlka. Jsem si říkal, to je asi nějaký vřídek, prostě, který samozřejmě je běžná součást toho těla, někdy prostě to tělo má tam ty vřídky. No a tak jsem se mil a druhý den a třetí den, pátý den a za pár dní v podstatě docela jako vyrostlo. Snad to bylo už velmi hmatatelné. Už jako to bylo takzvaně nevěděl, co s tím, ale nějak se to cítil, neřeš to. Nezasahuj do toho procesu. Hm, No a pak se to stalo, pak tam ležím na posteli a hm, hm, u postele stojí můj syn, já nevím, prostě, jo, tam, a já tam prostě pláču, jsem v emocích a jenom vím, že nechci ještě odejít mhm, odsud. To vím. A to tam prohlašuji, já říkám, kluci, já ještě nechci prostě odejít a tak dále, tak dále. No a pojednou, já už jsem to někdy vypadal v nějakém podcastu, pojednou prostě slyším hlas, ale nikoli přes uši, ale slyším ten hlas jako mentálně. A najednou se mě něco, tenkrát jsem neviděl, co se mě ptá, Karlíku, věříš? Takhle, doslova a do písmene. A já jsem si říkal, co se to děje, teď se prostě nějak procitnul a bylo to tak intenzivní, ty dvě slova, že jsem byl jako překvapený. Já jsem myslel, že už končím, už jsem hledal očima někde ten tunel prostě a to světlo někde na konci toho tunelu. Když se mě to zeptalo po druhé, to něco neuchopitelného a bylo to tak intenzivní, přitom láskyplné, že jsem se rozplakal. Bylo to velmi emotivní pro mě a já jsem vlastně netušil, co mám odpovědět na tu otázku. Věříš? A jako věříš jako v co? Nebo v koho? A přátelé, když to přišlo po třetí, tak se stala taková událost, že nevím proč, ale vlastně to uvědomění si té odpovědi, že ano, věřím v sebe, to přišlo a najednou já jsem odpověděl, ano, věřím v sebe. Najednou prostě z ničeho nic jsem pochopil vlastně, co se mě ten hlas ptá. A já jsem ten hlas pojmenoval Charlie. A ten Charlie vlastně mě naznačil, že jsem to vlastně já sám, že to není žádná entita někde, ale že vlastně mi to jako naznačuje, vlastně ty se ptáš, nebo ten hlas jde k tobě, to je tvoje duše, to je ta tvoje podstata tady. No, takže to zkrátím, to, co tam bylo, prasklo, druhý den vlastně to bylo úplně taková samoléčba zvláštní. Prasklo to, vyteklo to a já byl do měsíce v podstatě v pořádku, když to zkrátím, a za další několik měsíců tam už nebyla ani jizvička, takže tohle je můj příběh vlastně o tom, jak prostě vírou v sebe, nebo vědění o sobě, dneska to popisují tak, že to je vědění o sobě, mohu si myslím velmi prostě prožít a žít ty slova, všechny, které prostě povídá. A je to o té víze v sebe.
nebo vědění. Mhm, mhm. Verunko, takhle jsem se to snažil nějak popsat, no, jestli Jo, to jo, jo, dává smysl. krásně popsaný, dává to smysl. Eh, Prosím tě, Karle, ta zkušenost, kterou jsi prožil a kterou jsi prošel, musela určitě změnit tvůj pohled na život, protože jsi dostal šanci. Co je pro tebe v životě teď nejdůležitější a vlastně co bys ty sám poradil lidem, který třeba čelí podobné výzvě, jsou nemocný? Tohle, To je těžký, že jo, radit ne, někomu. mně se teď neúplně jako jednoduše odpovídá, protože jsem Hmm. samozřejmě v té radosti nad tím vším, co se děje. A ani to není nějaká jako sebelítost, nebo že něco, nebo že člověk je citlivý, přecitlivý, ale je to spíš o tom, jak ta úžasná síla, vlastně ta vnitřní síla je všeřešící, jo, ale opravdu cokoliv, to není jenom zdraví, to je otázka hmoty, je to otázka prostě vztahu k jiným lidem, prostě je to naprosto pro mě ta největší konstanta toho vesmíru, vnitřní síla. A samozřejmě je to spojí s láskou, je to spojený ještě s dalšími, je to s věčností. A já možná odpovím na tu otázku tak, že pro mě v současnosti je asi jako největší, nebo pokud teda to budu kategorizovat, tak je to vděčnost. Vděčnost a vděčnost, která prostě se násobí zase krát vděčnost, protože přátelé, když jste vděční sami sobě, když jste vděční i druhým lidem za to, co vám poskytují, ať je to třeba i v konotacích s nějakým nepříjemným prožitkem nebo něčím, tak pořád jsou to úžasné příležitosti pro to. Prostě být a to je možná to, takže vděčnost. A řeknu možná ještě, Verunko, proč? Protože já vlastně díky tomu popěvku, který zpívám, kde můžu, a zpívají si to se mnou všichni možní lidé, mám z toho taky obrovskou radost. Tak vlastně ta vděčnost se mi projevuje tak, že třeba jsem někde s Jardou Duškem, tam zpíváme, a pak přijde třeba za mnou paní a tam prodávám knížky, že jsem nakladatel, tak tam mám knihy a přijdou a řeknou třeba, pane Svobodo, vy jste takový úžasný. A teď ti říkají ty superlativy, jak tě vnímají. Já je tak nechám dopovídat a říkám třeba, děvčata, můžu vám něco říct. Víte, že vy celou dobu vlastně mluvíte o sobě? A pro mě je to je to pro mě čest mít takovéto osobnosti vlastně proti sobě. A to je taková síla, ona tě ta vděčnost natolik, bych řekl, jako podporuje, že vlastně nemusíš dělat vůbec nic jiného. Jenom děkuji, děkuji, děkuji a děkuji. Permanentně vlastně. Každé ráno probouzím. Děkuji, že jsem, podívám se z okna, prostě ať je jakýkoliv počasí, je dokonalý. Broučkové na stole, leze mi tam prostě malý pitíšvíček, já si vemu lupu, pozoruju ho a teď najednou vidím, že normálním okem nelze ho zhlédnout. A pojednou vidím, že ten brouček má nějaký dokonalý svalový systém, musí něčím dýchat, musí něco prostě prožívat. To je prostě famózní. Takže můj recept dneska, pokud bych měl říct jakoby recept, nebo možná nebo návod, tak je, přátelé, ten, že vězte o sobě, že jste naprosto dokonalá bytost na této planetě, protože pro mě Bůh netvoří nic, co by nezvládl, nebo snad, že by vytvořil věci, které jsou pro toho člověka bolestivé. Já nevím, prostě má tyhle ty různá negativní významy. Tak já vnímám, že to je všechno úžasná příležitost, proto se navrátit k sobě. To, co říká Steiner, to, co vlastně říkají i autoři, které vydáváme. Nalézt cestu k sobě a dojde opravdu k naprosto naduvěřitelným procesům. A já jsem to živý příklad, aspoň sám pro sebe. A abych nezapomněla tvoji myšlenku, že vlastně svoboda je nesvoboda, nebo mohl bys se k tomu vrátit, mě to zaujalo. Ano. Svoboda je pro mě nemít volbu. To znamená, že já jsem si zvědomil, že jakmile mám prostě možnost volby, ale říkám, je to platný pro mě, nemůžu nikomu predikovat, nemůžu to nikomu
jak si jako vtláčet, ale když jsem si prostě představil v nějakých momentech, že vlastně nastává vždycky utrpení, jakési utrpení, forma utrpení v tom, že mám právě tu volbu, jo? Že mám možnosti, mám neomezeně možností přeci. Tam je v tom ta svoboda, jsem si myslel. Ale opak je pravdou. Já, když tu volbu vlastně nemám, tak se nemusím pro nic rozhodovat. A nemusím mít vlastně to utrpení, které mi třeba vytváří, a udělal jsem to dobře, rozhodl jsem se správně, vybral jsem dobrou barvu, nebo obal knížky, je to v pořádku, není malý fond. Přátelé, dělám věci, učím se to, jak říká Jarda v Dohodách. Dělám vše, jak nejlépe dokážu. A když umožním opravdu tu mysl nechat otevřenou, to srdce, tak vám to tam naskáče v podstatě, řeknu teď možná jako nepokoru, ale opravdu samo. Najednou víte, že ta knížka má takhle vypadat, že je taková neobálka knihy, takovýhle fond použijete a tak dále a tak dále. Takže pro mě tohleto je vlastně to zvědomění si, že nemám volbu, tou tvůrčí sílou a tím předmětem tomu vlastně dávat, umožňovat to. Zkuste to někdy třeba v něčem, že se nerozhodnete. Prostě to vemete tak, jak to je. Tričko červené, líbí se mi, takzvaně líbí se mi, upoutá mě v tom obchodě. No tak si ho pořídím, jo? A nepřemýšlím, mám si ho koupit, co když mě třeba lidi budou pomlouvat, že je třeba moc bílý nebo moc černý. Taková i trošku humor teda, jo. Ale přátelé, tak to zkuste to někdy jenom vyzkoušejte. Nebýt plný. Mhm. No a tvůj popěvek, který vlastně se šíří mezi lidi, ty buňky naplněné světlem a láskou, dokázal bys dnes žít bez této myšlenky, nebo je to nezbytná součást každého tvého dne teď, v tuhle chvíli? No, vlastně ono možná, jakoby, možná jenom zmíním krátce, jak to vzniklo. Jo, protože samozřejmě ono to potom asi dá částečně tu odpověď. Protože já mám pocit, že se to všechno nějak jako prostě vytváří právě v souvislosti s nějakým tím mým záchytným bodem, ke kterému dojdu, už je jedno jakou cestou, ale dojdu k němu a vlastně jsem začal mít takové symptomy, jsem tam, přesto potom v léčení, potom po těch změnách, tak tu mě třeba píchlo v zádech, tu v koleni, nic vážného. Ale tak jsem si prostě začal zpívat takzvaně na základě knížky jedné, kterou jsme vydali, Thomasovi Vernimu, a jmenuje se vlastně Mysl celého těla. A tato knížka pojednává o epigenetice, o buňkách, a tam je nepřímo potvrzeno už dneska empirickým výzkumem, že buňka má světelné spektrum. Tak je to tam popsáno. To už samozřejmě je informace dávno známá, už ve 20. letech. Lékaři a vědci už samozřejmě tuto skutečnost objevili. Nicméně se to teď začalo hodně jako šířit, toto vědomí o buňce. A já jsem tu knížku načetl, samozřejmě pak jsme ji vydali. A protože to tam ta informace byla, tak já říkám, Herko, tak já si zpívám pořád v autě, tak říkám, tak buňka a prostě moje buňky v těle jsou a tak dále, až z toho vzniknul ten jednoduchý popěvek. A vlastně já jsem prožil opět zkušenost, že když si to vlastně zpívám, tak se opravdu ty symptomy opravdu přestaly být, jo. Takže už to nepíšne v zádech, už nepíšne v koleni, nezabolí. A já si to zpívám ten permanentně, neustále, pořád, ráno, poledne, večer, jsem ve sprše, pořád to zpívám, každá buňka v těle mém, jo, a tak dále. A ono vlastně mi to ukazuje právě další cestu k dalšímu záchytnému bodu. Mhm. A máš nějaký konkrétní lidi nebo případy lidí, kterým ten tvůj známý popěvek pomohl třeba? No, Renátko, tohle to je teda otázka, kterou já nechávám ve své mysli zpracovávat, bych řekl, do knižní podoby. Protože já těch příběhů mám tolik dneska už. Za ten zhruba rok to zpívám asi, nebo rok a kousek, rok a půl.
Loni v srpnu jsme měli vlastně premiéru takzvaně, kdy jak jezdím s Jardou, to jenom zmíním, tak vlastně se stalo to, že byli jsme ve Frenštátě pod Hadoštěm, kde jsme byli na besedě, byl tam Jarda Bšek, Honzarak, je to srpnové sobotní odpoledne a Jarda věděl, že ten popěvek si zpívá. A on už mě třetí vyzval, říká, no to musíš na pódium. A já říkám, Jarušku, ale já jsem nikdy nespíval, já na pódium jako nemůžu. No nic, uběhla nějaká doba, v tom srpnu tam jsme, já tam podávám knihy, začala beseda a najednou přibíhá nějaká paní a říká mi, pardon, dám tu ruku na stranu, a přibíhá paní říká, vy jste pan Svoboda? A já říkám, no ano, ano, co se děje, děvče? A ona říká, pojďte rychle, volá vás pan Dušek. Aha, tak jdu na tu patu, takhle toho amfiteátru, kde bylo asi 1000 lidí a dělám na toho Jaru takový pokyny jako, co potřebuješ při té besedě. A on do toho mikrofonu. Karlíčku, zaspívej svou ozdravnou píseň a teď těch 1000 hlav se na vás otočí. A všichni na vás koukají. Teď já jsem nikdy nespíval bez mikrofonu. No přátelé, bylo to z cíla. A proč vám to vyprávím? Hned doplním, jo. Protože já jsem tam měl na rozhodnutí opravdu, to jsou pikosekundy, protože ty lidi od vás něco očekávají. Tak jsem to spustil. A spustil jsem to, samozřejmě je pak doprovázím toho slzy, protože to byla taková síla poprvé. A já to tvrdím proto, a vypadám, mám to proto, protože jsem přesvědčen, že zpívat umíme úplně všichni. Já nespěvat. A nejenom to zaspívám. Takže přátelé, kdokoliv z vás, je to o té víře, věříš v sebe, nebo máš vědění o sobě, jako to říkal ten Charlie, když jsem tenkrát omarodil. Takže jenom taková krátká poznámka k tomu. No a vlastně ty příběhy, které jsou, já řeknu takové asi 3 velmi emotivní příběhy, které přesně doprovázely nejen ty emoce, ale i vlastně ta radost z toho uzdravění, když to řeknu. První taková reakce, která potkala nás vlastně s Jaroslavem, je reakce paní, která mi dala souhlas, že můžu o tom samozřejmě hovořit. A je to paní, které se objevila na prsu bulka. A teď prostě vám popisujete příběh, jak prostě to zjistila a že vlastně někde v dušiká, nebo kde to slyšela najednou, prostě ten popěvek, tak si ho začala zpívat. A po nějaké době, po několika týdnech prostě cítila, že ta bulka jako zmizela, jo. Tak šla k lékaři, který samozřejmě dělal sken, dělal mamografii, říkala teda, že se to ztratilo, že to tam vůbec není, jo. Tak ona mu neřekla, proč se to ztratilo, ale prostě odešla od tam v radosti a napsala nám tady ten příběh. A že od té doby, když se na to vzpomene, tak pláče tou radostí, jo, nad tím, co jí potkalo tím opakování těch slov. A pak mám takový jeden příběh hodně intenzivní, kdy jsem byl na Slovensku s Jardou, byli jsme tam nějaký pořad a jsme na konci toho pořadu zpívali Puňku a když to skončilo, šel jsem z pódia a tam stojí dole taková paní pod pódiem a říká, dobrý večer, pán Svoboda, může vás obejmout? Já říkám, no, to je jasný, samozřejmě, pojďte děvče, já vás mačknu, taky ta mačkám. A ona říká, větě, já jsem vám tak vděčná za tu vašu pesničku, vy to tak krásně zpíváte a mě to pomáhá. A já říkám, no jo, ale děvče zlatý, ale to je o vás, protože vy, kdybyste neměla otevřené předíčko, tak můžu zpívat zlato a nebude to nic platný. A ona říká, a pořád mě drží a pořád mě mačká, jo. A ona říká, větě, a i moje děti si to zpěvají. A já říkám, tak to jste ještě ke všemu vzorná maminka teda. Takhle ještě děti už učíte takové věci. A ona říká, hej, větě, ono nám to velmi pomáhá překonávat jednu životnou situaci. A já říkám, aha, a co pak se vám stalo, děvče? A teď ona mi odpovídá, větě, mě před 2 týždňami skočil manžel pod vlak. A v tu chvilku vám můžu říct, já to můžu mít sám zpracované téma smrti a tak dále, odchodu nebo změny skupenství, jak já tomu říkám. Tam nešlo o to, že ten člověk se rozhodl pro nějaký krok
ale že ta důvěra vlastně v ty slova těm dětskám i té mamince prostě pomáhá v tom životě řešit takové situaci. Takže to byla taková druhá jako velmi zajímavá příhoda. A teď nedávno jsme dostali od jedné maminky úžasné, která má ještě úžasnějšího syna, což je mu 6 let tomu klučinovi a ten klučina byl velmi nemocen. Byl ve špitále 3/4 roku, dělali mu tracheotomii prostě a tak dále. Opravdu měl nějakou mentální, nějaký poškození, něco mozku a tak dále, tak dále. A představte si, že se ho maminka vzala domů a ten kluk skutečně nepromluvil těch 3/4 roku a když přišel domů, tak první, co vydal z hrdla, byla písnička Každá voňka v těle mém. Hmm. Hmm. To, a takových příběhů my máme i se zvířátkama prostě, jo, že opravdu paní, co má chovnou stanici, tam fenka nějaká, tam prostě dostala tam takzvaný infarkt, prostě už byla bezvládná a ona mi psala ten příběh a říká, víte, já nezasahuju Bohu do toho jeho díla. Já vlastně jsem jí nechala jako tomu osudu, co se stane, když nějakou eutanázii nebo co si. No a představte si, že fenka prostě ležela u ní tam někde prostě v tom obyváku a tak tam jako dokonávala a najednou slyší, jak zpívám někde, prostě by to bylo nějaké dušiká. Mm-hmm. Jednou prostě se stalo to, že ta fenka zavrtěla ocasem a takže mám to opravdu spousty a mnoho příběhů mám odsouhlasených, stejně nebudou za jmény, bude to spíš taková spíš jenom inspirace pro ty lidi, aby se třeba v něčem i jako našli, i když zastávám názor, že každý máme svoji individuální cestu. Takže to, co funguje pro mě, nebo pro vás, nebo pro tebe, nemusí fungovat pro další lidi. Jo. To si uvědomuju velmi, ale ta buňka prostě tu sílu, tu obyčejnou sílu má a já jsem za to vděčný. Karle, ty jsi taky zakladatelem nakladatelství Bohemica Books a díky tomu máme možnost si přečíst krásné knihy. Máš nějakou novinku, z který jsi byl třeba nadšený, nebo nějakou knihu, která prostě se usadila v tvém srdci, kterou bys třeba mohl doporučit? Která je taková ta top pro tebe? Já bych na to odpověděl možná trošku jinak, protože vlastně top jsou pro mě všechny knihy. Primárně vydávám knihy proto, že se mně líbí. A já jsem se dostal k tomu zase nějakou shodou okolností, takzvaně vlastně doktoru Hawkinsovi. Doktor David Hawkins, mnoho lidí už to zná, vydáváme vlastně, máme nakladatelství 10 let, ještě s kolegou kamarádem Romanem Stříbrným a vydáváme primárně vlastně celé dílo doktora Hawkinse, který je famózní, je to prostě o úrovních vědomí a tak dále. Je to velmi, velmi podporující a nezacyklující literatura. Takové jsou ostatně všechny naše knihy, aby byly ve svobodě psány. A ne, že ty neděláš to a to, no to nemůže být šťastná, že no, ty by si měla tak a tak to tam v našich knížkách nenajdete. A proč to zmiňuji takto? Protože vlastně to jsou všechno moje děti. A nemůžu milovat jedno dítě víc nebo méně, jo. Takže já tam mám cokoliv, prostě tak samozřejmě doporučí, protože pro mě to jsou jedny z mála, a nebudu říkat kvalitních knih, jo, kvalita, co to je kvalita? Se pro někoho může být kvalitní modrá barva, pro někoho třeba bílá a tak dále. Takže já to možná jenom zkrátím, že knihy, pokud bych se ptáš se mě třeba ty, řekneš, hele, Karlíku, ty máš nějaké jako novinky, viď? A já řeknu, ano, mám. A tak mi doporuč něco, co si mám třeba, tak už naše knížky znáš, takže vím, že už jako víš, o čem to třeba je ve většině, tak já ti řeknu, tak si pořiď, vydali jsme dalšího rantu, to znamená, jak jsme třeba dělali bílou knihu, vele úspěšnou knihu, která je prodána opravdu velké množství v České republice i na Slovensku. Děláme knihy i po slovenskom jazyku, některé. A tak si představ, že jsme vydali vlastně na základě toho úspěchu knížku, která se jmenuje Tvoření si vlastní reality. A je to průvodce vlastně tvořením, je to vlastně od ranty, a je to tvořením si toho vlastního života, těch situací. Jako jo. Je to
prostě něco famózního. Takže to bych ti třeba doporučil po té Bílé knize. Pak tu mám novinku zase od Hawkinse a je to asi jedno z nejzásadnějších děl Davida Hawkinse po knížce Vzestup po úrovních vědomí, taky velmi úspěšná, tak jsme vydali jeho 8. knihu už, teď před několika málo týdny, která se jmenuje Nechat jít, Letting Go. A tam spatřuju v tom, že nechat ty věci právě jít, nechat je být a neřešit a nezasahovat do procesu, tak je vlastně zase jeden ze způsobů nalezení si cesty k sobě. Takže to je famózní titul, my jsme skoro vyprodaní, ale teď nám přivezou ještě před Vánoci další, takže stíháme, zásobujeme a je to famózní. No. A pak bych ještě zmínil jako takovou specialitu, která je tibetská kniha mrtvých. Ovšem jinak. To se jmenuje takhle. Tibetská kniha mrtvých jinak. Napsal to Ken Wilber, pro mnohé lidi určitě známá osobnost ze světa, s Mirko Wolfem z Německa, mým kamarádem, psychiatrem, psychologem, kteří napsali tu knihu, nebo jako přeložili tu tibetskou knihu mrtvých, tu metaforickou, víceméně pro buddhisty, platící knihu, přeložili do srozumitelštiny pro širokou vrstvu lidí. Tato kniha napomáhá velmi při těch procesech právě toho změny toho skupenství nebo při smrti, nebo jak to budeme nazývat, tak velmi napomáhá jak tomu, kdo vyprovází, tak i tomu vyprovázenému. A to je teda famózní věc. A představte si, já už jsem to dokonce si vyzkoušel vlastně sám, jakoby na příběhu jednom, kdy skutečně jsem četl vlastně ty inspirace v té knize, někdo, kdo odcházel a ono vás to tak srovná, když to čtete, že to srovná i toho, kdo odchází. Fantastická věc. Pro současné vnímání smrti u mnoha lidí je to velmi podporující. No a pak máme úplnou specialitu a to se pochlubím, přátelé. Nám se podařilo udělat něco, co tady několik set let nevyšlo. A vydali jsme první knihu v České a Slovenské republice, která je ve formě svitku. A tím jsme založili první svitkové nakladatelství. A tento svitek, já teda bohužel ho nemám tady před sebou, ale když se podíváte na naše stránky bohemicabooks.com, tak tam uvidíte svitek, který je nádherně zabalen v krabici, má to ražbu a text je dlouhý 3 metry. A je v kuse potištěn z obou dvou stran a vy si čtete skutečně formou svitku, že na levé straně se to zavinuje a doprava se to rozvinuje. A má to dárkový certifikát na takovým speciálním papíře, kde to má i takovou pečeť zlatou a je to limitovaná edice. A abych prozradil jenom ten obsah, jmenuje se to Nářky starého oligarchy a je to text starý 2,5 tisíce let ze starého Řecka. A je velmi poplatný v této době. Takže to jsem si dovolil teda přiblížit, bych řekl, naše skutečně novinky. A myslím si, že cokoliv byste opravdu u nás chtěli vidět nebo chtěli prožít, zažít, tak na stránkách jsou anotace, jsou tam obrázky, jsou tam všechny informace, které člověk potřebuje pro to svoje vnímání. Takže z toho mám obrovskou radost. Karle, pokud bys chtěl na závěr vyslat nějakou zprávu do světa, třeba zrovna pro lidi, kteří nejsou na tom úplně dobře, potýkají se s nemocí, s rozchody, s rozvody, s něčím prostě, Ano, což ano. život je i o tom. Zkus, co bys jim vzkázal? Přijímat nebo věřit v sílu? Je to těžký. Tím, jak neexistuje možnost nějakého univerzálního návodu, no, už vůbec ne konkrétního, protože samozřejmě mnoho terapeutů doporučuje nějaký způsob. To všecko je správně, nic není špatně. To vnímám já. Takže pokud se dostanu do situace, kdy mě tedy omezuje třeba takzvaně ta nemoc, tak možná se jenom
zamyslím, když ta mysl samozřejmě toho mnohokrát moc nevymyslí, protože nás spíš jako trošku brzdí, mám ten pocit, ale zkusím si jako zvědomit jeden moment. Jsem dokonalá bytost, jsem naprosto ojedinělá bytost, která je z principu od Boha na tu planetu přivedena jako naprosto dokonalá a zdravá hlavně. A pokud ten symptom cítím, tak nebudu lamentovat nad tím, že jsem něco udělal špatně, nebo že jsem někoho někde omezil, jo. Ale spíše si zvědomím tu příležitost pro to prožít vlastně tu situaci té nemoci, to omezení v tom pohybu a myslím si, že posléze, když člověk uvěří sám v sebe, že to je pro něj příležitost, že to je zkouška, je to jenom zkouška, tak vlastně dochází k těm zázračným uzdravením. Tohle to bych asi řekl jako lidem. Mít se taky rádi, určitě sami sebe mít rádi. Primárně máme rád sám sebe, můžu mít rád vás, všechny ostatní. Naopak to nejde. A tyhle ty věci si tak nějak jako prostě počívat si ten svůj proces, který je důležitý. A slova, která používáte někdy mnohdykrát určitě s láskou, tak je s láskou i žít. Nejenom je říkat. Mhm. Tak to takhle by se si dovolil takovou nějakou moje vnímání toho, pokud to dává smysl. A nebo si zpívejte samozřejmě píseň. Tak to je úplně dokonalý. Tam to Karle, jsem potom, ano. moc děkuju za tvůj inspirativní příběh. Přeju ti pevný zdraví, mnoho radosti. A milí posluchači, děkuju, že jste byli s námi. Karle, děkuju za tvůj čas. Já děkuji taky. A víš, co jsme slíbili? Ano, Dáme to teda jasně. a určitě si budou zpívat i naši nebo tví diváci a úžasné duše s námi. Tak já bych teda na 3 to začne, jo? Tak, 1, 2, 3. Každá Každá buňka buňka v v těle těle mém mém je naplněná naplněná je světlem. světlem. Každá Každá buňka v těle mém světlem a láskou je. je. Oh yeah. Oh yeah. Renátko, děkuji ti moc za pozvání. Taky děkuju. Měj se Mějte se krásně. krásně, přátelé, všichni.